Před naší, za naší, cesta má, ať nepráší. Hej! Když sedí... Pijavice, petrolej a extrémní zima. Tak by se dalo popsat natáčení legendárního Mrazíka. A dnes se dozvíte, co za vznikem této sovětské pohádky stálo a jak dopadli její hlavní herci. Pohádka Mrazík by se po více než 60 letech od jejího natočení dala označit za kultovní. Letos je to přesně 60 let od jejího uvedení v Československu a od té doby je každým rokem nedílnou součástí velké části českých domácností a lidé ji mají neodmyslitelně spojenou s vánočními svátky. Za celým filmem stojí režisér Alexander Roux, který si jako ústřední postavu filmu zvolil Dědu Mráze, nebo jak ho známe my, Mrazíka. Samotný příběh, který známe, však není původním dílem režiséra Alexandra Roux. Jde spíše o adaptaci půlhodinového filmu Mrazík z roku 1924. Příběh obou verzí je povětšinou hodně totožný. Celý film však provádí psychedelická až děsivá atmosféra, kterou podporuje nejen pomalá hudba, ale i fakt, že Mrazík zde nevystupuje jako hodný dědeček, ale jako hororový přízrak z lesa. Samotný závěr se ale proti pozdější verzi liší. Mrazík v něm nechá Marfušu v lese umrznout a její otec pak objeví její bezvládné tělo. Určitě vám doporučuji se na něj podívat, minimálně pro tu atmosféru, kterou vyvolává. Teď už ale zpátky k našemu Mrazíkovi. Celé to začalo u castingu. Do role Ivánka si režisér vybral tehdy 28letého Eduarda Izotova. K němu se ještě později vrátíme. Roli Nastěnky měla původně hrát úplně jiná herečka. Na casting se ale mimo jiných rozhodla tajně vyrazit i 14letá Natalia Sedichová, která o svém rozhodnutí neřekla svým rodičům. Režisér je pak prý musel dlouho přemlouvat, protože se mu do role hodila a usmlouval je na co jiného než na tučný honorář. Její filmovou sestru Marfušu pak hrála Ina Čuriková, která se později stala významnou ruskou herečkou. Tu si však režisér nevybral díky jejímu hereckému talentu, ale protože uměla louskat ořechy přímo zubama. Nejvíce se paradoxně proslavila v jiných filmech než v Mrazíkovi. Садитесь, Ваня. Садитесь. Значит так. A ačkoliv se sestry ve filmu rády neměly, v reálu byly herečky dobré kamarádky a Ina se snažila Natálii pomoct s hraním, neboť šlo o její první hereckou roli v životě. Já učila ji говорить громко. Snažila som sa ju naučiť hovoriť hlasnejšie. Robili sme rôzne cvičenia. I udalo se naučit je говорить pogromče. Нет. Všichni mají Mrazíka spojeného s Vánocemi. A co dalšího máme ještě spojeného s Vánocemi? Kapra, stromek, dárky, reklamu na Kofolu, Mafii 2, ale hlavně sníh, kterého už v posledních letech moc nebylo. No a sníh je důležitou součástí každé vánoční pohádky, včetně Mrazíka. Když ale oficiálně mělo začít natáčení v tehdejším Sovětském svazu, nastal menší problém. Nebyl sníh. Produkce to vyřešila celkem chytře. Vydali se pohádku natočit až na poloostrov Kola, tedy za polární kruh, kde tehdy bylo sněhu hodně. Co už ale tak rozumné rozhodnutí nebylo, bylo investovat většinu budžetu právě do natáčení v této lokaci. Bylo to ale jediné místo, kde bylo v té době dost sněhu a tak po zbytek natáčení museli šetřit. A šetřili hodně. Třeba do takové míry, že při legendární scéně, kdy Marfušce přivedou domů ženicha, pomazala produkce všechno jídlo petrolejem, aby ho herci neužírali. Při závěrečné scéně ze svatby už bylo jídlo jedlé a pravé. A pravá byla i celá svatba. Herec Baby Jagy Georgij Miliar se totiž zrovna ženil a tak produkci dovolil na jeho svatbě natočit tuto scénu. A šetřilo se i na Marfuši. Tak, když sedí pod stromem a je drzá na Mrazíka, tak pije mléko a ukusuje jabko. Teda, takhle to aspoň mělo vypadat. Za polárním kruhem totiž obecně moc jablek neroste a proto Ina Čuriková celou dobu chroupala cibuli. A mlíko taky nebylo mlíko. Pila prostě obarvenou vodu, protože budget je prostě budget. Hercům obecně byla během natáčení zima. Ve scéně nepovedených marfuščinných námluv museli například obě herečky dvou hlavních sester skočit do ledového jezera. Oběma se do toho moc nechtělo, a to hlavně kvůli tomu, že bylo mimo jiné plné pijavic. Herečka Nastěnky se prý musela tak odhodlávat, dokud jí režisér neokřikl tak, že se lekla a pochopila, že nemá na výběr, než do něj skočit. Režisér si údajně přál, aby byla Nastěnka během natáčení nalíčena tak, aby vypadala jako starší, což evidentně zafungovalo, protože po dotočení a odvysílání filmu jí začaly chodit stovky až tisíce milostných dopisů s nabídkou sňatku.
I když Bůh ví, jestli jí tehdy psali, protože reálně vypadala starší, nebo šlo jenom o nějakou tehdejší podobu groomingu. Na některé z nich i reálně odepisovala. Teda jenom na ty od vězňů, protože se prý bála, že by si ji po propuštění našli a rozhodli se jí ublížit. Pamatujete, jak jsem říkal, že Ivánkovi bylo v době natáčení 28 a Nastěnce 14? Tohle byla její první pusa v životě. Ale prý to nevadilo, protože se jí herec Ivánka líbil i v reálu, ok? Marfuša dostala po dotočení Mrazíka ještě hodně rolí ve velkých ruských filmech a divadle. Samotného Mrazíka však viděla prý jen jednou v životě. Režisér chtěl, aby ve filmu vypadala podstatně ošklivější než Nastěnka, a když se během natáčení Ina poprvé uviděla namaskovaná, rozbrečela se a chtěla přímo z natáčení utéct. Na Mrazíka ale zpětně vzpomínala pozitivně. Mrázik stačí jeden. Je to skvelá rozprávka. Nastěnka pak rozjela kariéru baletky a Ivan rozjel kariéru obchodování s valutami. Po více než 20 letech manželství se totiž rozvedl se svou bývalou manželkou a zanedlouho si našel novou. Chyběly jim ale peníze, aby se mohli usadit, a tak se tajně snažil prodat své úspory, které měl v amerických dolarech, a směnit je za rubly. Obchod ale zprostředkovával ex-manžel od jeho nové manželky, a jak to tak chodí, spolupráce aktuálního manžela s bývalým na jedné straně ztroskotala. Bývalý manžel od jeho nové manželky si totiž rozhodl obchod nahlásit sovětské milici. Ivana i jeho ženu tak zatkli přímo během obchodu a odsoudili ho na 3 roky nepodmíněně. Vězení ho prý zlomilo a Sovětský svaz udělal z oblíbeného herce zločince. Jeho příběh tehdy Sovětský svaz sdílel jakožto exemplární trest. Po propuštění z vězení neměl Ivan žádné peníze a kvůli jeho odsouzení už ani nedašel žádnou další pořádnou roli. Později ještě k tomu prodělal 6 mrtvic, po kterých ani nepoznával svoji rodinu. Nakonec zemřel v psychiatrické léčebně v roce 2003. No ale kdyby Mrazík nevyšel, o ničem z toho bych tu dnes nemluvil. A to se konec konců i málem stalo. Natočené pásky s materiálem totiž produkce schovávala ve sklepě domu, kde během natáčení bydleli. Jednoho dne však ve sklepě prasklo potrubí a tak hrozilo, že celé natáčení bude k ničemu. Když to štáb zjistil a vydali se do sklepa, našli tam promrzlého Gregorie Miliara, který se snažil materiál zachránit. A zachránil ho úspěšně. Georgij Miliar, o kterém jsem již mluvil, hrál totiž Babu Jagu. Celý její vzhled i kostým sám navrhl a sám zrealizoval. A nebylo to poprvé, kdy hrál ženskou postavu. Dříve předtím hrál v divadelním představení Popelku. Trochu takový sovětský Jirka Lábus. A ona ostatně i role báby z Mokřin z českého filmu 3 bratři, kterou hrál právě Jirka Lábus, má být svým způsobem podsta pro Georgije Miliara a jeho postavu Baby Jagy. Jsem tu já! Bába z Mokřin! Režisér filmu si zaměňování pohlaví postav a jejich herců oblíbil, protože roli dědečka Hříbečka zase hrála ženská herečka Galina Borisová. No nač jsem ještě zapomněl. Zapomněl se starému člověku poděkovat a k zemi se mu uklonit. Nerad se klaním hned, to potom volí hřbet. Ivane. Do Československa byl původně Mrazík doručen, aby se tehdejším občanům lépe představila sovětská kultura. Samotná herečka Marfuši Ina Čuriková však později řekla, že s pádem Sovětského svazu upadl i Mrazík. U nás tomu tak ale vůbec nebylo. V Česku vzniklo na Mrazíka několik adaptací. Třeba muzikál Mrazík na ledě nebo Point and Click Adventura, pohádka o Mrazíkovi, Ivánkovi a Nastěnce z roku 2000. Chaloupko, chaloupko, otoč se k lesu zády, ke mně vchodem. Hodně si Mrazíka oblíbil i Martin Dejdar, který ho ve svých mladých letech docela pomilkoval, tak jak to má obecně ve zvyku se vším. Váňo, Váňo, Ivánku, nikam se pospíchej, zaskoč si tam za branku, na mé okno zaťukej. Ono tomu, že je Mrazík tak oblíbený v Česku, hodně pomohl i legendární překlad a dubbing. Celá česká verze je například psaná ve verších, což v originálu nebyla. Ha! Ivan! Přišel nečekán, nezván, chaloupku otočil a mě tím probudil. Nebylo mu asi vhod, že do lesa měla vchod. Pa! Moc vám děkuji za zhlédnutí. Dejte vědět do komentářů, pokud máte Mrazíka rádi, případně proč ho nemáte rádi. Pokud se vám video líbilo, můžete ho sdílet někomu dalšímu nebo zanechat odběr se zvonečkem, protože brzy přijdou další videa. Díky.